Já vás zase po nějaké době zdravím. Já už jsem konečně sepsala ten osobní životopis. Takhle jsem to celý popsala. Jo. A myslím si, že to mám hodně podrobný, tak doufám, že na skupině to třeba někomu pomůže, že mě trošku víc poznají. No jinak já jsem si tady udělala kafíčko, takže tady piju kafe. A včera jsem měla úplně totální propad, kdy jsem nevěděla, jako jak to budu zvládat psychicky tady vůbec, nešlo mi nic. A měla jsem na sebe hrozný vztek. No a trošku jsem to nezvládla, ale to bohužel k léčbě patří. Jednou jste nahoře, jednou jste dole, jednou jste někde, kde být ani nechcete. Možná úplně na dně. No, ale pak je důležitý se z toho dne nějak vyhrabat. Já dneska mám individuální terapii. Teď máme asi kolem 11:15 a ve 11:45 mi začíná terapie individuální, takže jsem na to zvědavá, co tam dneska budeme řešit, protože moje doktorka tady není. Ona má dovolenou. A odpoledne bych měla mít edukaci s celou jako tou partou, s celou skupinou. A dneska nebudem teda rozdělený na dvě skupiny, jako vždycky. No a budeme probírat asertivitu a nějaký různý módy prožívání a tak. No, takže jsem na to zvědavá docela, bude to náročný, protože budeme muset mluvit o svých potřebách a to já bohužel neumím. Takže jsem na to zvědavá, jaký to bude. A doufám, že se o tam teď něco odnesu. No a pak mám ještě keramiku, na kterou se těším, protože tam mám rozpracovaný srdíčko, který jsem vybarvovala. To vám pak možná ukážu. Dneska jsem si konečně vzala taštičku, takže můžu telefon mít v pohodě u sebe. Ale na snídani to stejně dneska bylo chabý. Měli jsme termix, dva rohlíky, takový tukový a dvě máslíčka. No, ale jako jo, mám nějaký divný zase křeče v břiše. Já si myslím, že to bude tím stresem. A ten týden strašně rychle utekl. Zítra máme pátek. Měla bych mít muzikoterapii, na kterou se těším. Doufám, že teda bude. A příští týden někdy svátek, takže to nevím. To mám se to si něco naplánovat. O víkendu má přijet mamka se ségrou. Chceme si udělat piknik tady u Berounky, tak jsem na to zvědavá, jaký to bude, jestli si to užiju. No, ale měl by být hezky, celý týden je hezky. A krásně svítí tady sluníčko, takže tenhle ten proužek nevnímejte. No a chtěla jsem vám ještě ukázat, dostala jsem od jedné holčiny tady vyrobený náramek. Ona říkala, že mi vyrobí ještě jeden. Takhle je strašně hezký a mám z toho hroznou radost. No a řekla jsem mamce, aby mi koupila antistresovou hračku, tak doufám, že mi nějakou přiveze s takovýma bublinkama, že to zmáčknete, on z toho vyjede taková bublina, plná kuliček. No, takže to bych chtěla. No a jinak jsem ráda teda, že ten životopis mám napsaný, protože jsem se s tím docela dost mordovala. Včera večer jsem to psala a dneska jsem to dopisovala, ale už to takhle nechám. Myslím si, že jsem obsáhla všech 10 bodů skoro. Možná na jednu jsem tak jako trošku odpověděla jednou větou, ale snažila jsem se jít docela dopodrobna. Tak doufám, že to tam někoho neskolí. Protože mám pocit, že to je strašně depresivní, ten životopis, no. Ale je to můj život, takže prostě to tak je. Jinak teda tady, jak sedím, tak je docela chládek, ale jinak je mi dneska teda hrozný vedro. Vidíte, že už mám trošku lepší náladu, nemůžu jako říct, že to je 100% to vůbec. Myslím si, že i ten individuál mě dost jako rozseká, no.
Takže já se jdu nějak psychicky připravit na ten individuál, napíšu si, co bych chtěla tak jako řešit. No, takže zatím se mějte, já se vám pak zase v průběhu dne nějak ozvu. Tak, teď jsem se vrátila na pokoj, protože jsme měli skupinku a byli jsme dneska všichni, probírali jsme asertivitu a já jsem šla do takového jednoho cvičení, takže jsem teď docela jako v úzkosti, vklepou se mi ruce. Ale mám radost, že jsem zase něco takhle zkusila překonat, snažit se vystavovat prostě tomu, co mi není příjemný. A bylo to jako dost náročný, ale za chviličku mám keramiku, takže já vám ukážu potom na keramice, co tam tvořím. A tady se úplně prohýbají stromy, ty bláho. Vypadá to, že bude nějaká bouřka. Já jsem byla dneska chvilku s holkama venku, na lavičce jsme si povídali a musím říct, že dnešní den je docela dobrý, bych řekla. Jsem ráda, že ten životopis mám napsaný, dala jsem si kafíčko, jak jste mohli vidět, a mám radost, že mě pochválili. No, tak já jsem pak zase nějak ozvu, až se trošku sklidním a ukážu vám teda na keramice, co tam budu dělat. Budu tam asi dokreslovat srdíčko a chtěla bych příští týden vyrobit hrneček a možná ještě jeden hrneček mamce na kafe. Takže doufám, že se mi to podaří. No, trošku se toho upřímně bojím, ale tak chci to zkusit, protože díky tomu, že chodím na tu keramiku, tak se mi zdá, že už jako si to víc užívám. Sice úplně to patlání s těma barvama nemusím, ale tam je to fajn, že si tam umyjete třeba jenom podložku a bude nás tam dneska docela dost, tak jsem na to zvědavá, no. Ale dneska na hrneček úplně nemám náladu, takže budu asi glazurovat a podívám se, jestli to srdíčko, co jsem vyrobila mamince, tak už je vlastně venku z peci. A pak se budu moct jít k sobě a dám ho asi v sobotu, pokud se to povede a bude hotový, tak vám ho potom ukážu. No, tak jo, tak já se jdu ještě trošku sklidnit a ozvu se vám možná po keramice, ještě uvidím, kdy se vám ozvu. Já už mám po večeři, dneska jsem vám ji nenatočila, protože jsem dojídala žerve s rajčatama a bazalkou, s chlebem a s florou. No a teď mi dělala jedna holčina tady, Gáby se jmenuje, tak mi dělala nehet, no pár nehtů, měla jsem asi tři, který jsem si sloupala, protože se mi to začalo loupat. No a ona má UV lampu, takže jsem aspoň takhle využila toho, že poprvé mám takhle jakoby gelový nechty, když to tak řeknu. No a mám se docela fajn, musím říct, že dnešní den je takový jako akční. Keramika byla hrozně fajn, mohli jste vidět, že jsem kreslila na talířek s rybičkama. To není teda můj výtvor, ale já jsem to jenom jako vybarvila. No a pak teda to srdíčko pro maminku, to se mi jako v začátku moc nelíbilo, ale všichni říkají, že to je hrozně hezký, tak mám z toho radost. No a měla bych si brzo umýt hlavu, ale si umyju asi až zítra, protože zítra máme muzikoterapii a pohybovky, takže
Myslím si, že budu spocená jak něco. Takže zítra asi lupnu pod sprchu a umyju si vlasy. Dneska se asi jenom vysprchuju. No, takže tak. Takže já pak vám zase dám vědět asi zítra. Ahojky, já vás zdravím. My jsme teď měli muzikoterapii a bylo to úplně skvělý, hodně jsme dneska zpívali a já jsem se úplně vzpomněla na ty časy, kdy jsem chodila do sboru, jak mě to strašně naplňovalo. A fakt jako dneska jsem se to hrozně užívala. Hráli jsme i na hudební nástroje, ale bylo to takový jakoby klidňánko pijánko, takže jsem z toho měla hroznou radost. No a dneska mám vyplnit tady dotazník, takže se do toho půjdu asi pustit a za chvíli jdeme na oběd. Já vůbec teda upřímně dneska nevím, co je na oběd. Já jsem nad tím tak jako přemýšlela, nevím. A musím ještě dopsat ten osobní životopis a docela jsem se dostala do silné úzkosti při komunitě, protože se tam dělo něco nepříjemného pro mě, takže jsem to moc nedávala. No a jinak mě teda odpoledne čeká posilka, kdy teda upřímně se vůbec nechce sportovat, jo. Já prostě sport nemusím. Já jsem na sport nikdy nebyla a radši bych šla na keramiku si tam třeba vyrobit nějaký hneček nebo něco si vyrobit. Ale bohužel takhle to je tam nastavený, že si nemůžeme měnit ty terapie. Takže s tím nic neudělám. No, jinak jsme teda dneska na komunitě dělali plány na víkend a já jsem si naplánovala docela slušný plán, bych řekla. Uvidím, jestli všechno dodržím, ale snad jo. Chtěla bych o víkendu si jít i zaplavat do bazénu, protože je to hrozně fajn a minule jsme si to užili. Byli jsme tam vlastně já, jedna holčina a dva kluci a házeli jsme s míčem, plavala jsem s ploutvem a to bylo hrozně zvláštní, protože mě to hrozně táhlo jako nahoru a nebylo to úplně přirozený. No, takže tak. Ale řeknu vám, už chci mít skupinu dneska za sebou, protože už toho mám plný bačkory a navíc jsem včera zjistila, že se mi rozbila bota. Jo, takže skvělý. Do toho jsem zjistila, že budu potřebovat nový botasky, takže bezva. No a mám tady dneska pomocníka od jiný holčiny, jsem dostala takhle, abych si půjčila od ní žraloka, takovýho žraločka, který vypadá, jako kdyby zvracel, ale on je to antistresový a fakt jako uklidňující, jo, ty bublinky prostě takhle, tam vidíte, že tam jsou, no. A on jako by zvrací. Je to hrozně jako zvláštní, ale pro nás, co máme prostě úzkosti silný, tak je tohle úplně skvělý. No, ale já tady samozřejmě mám i tu svoji milovanou žížalku. Ten ji pojmenovala Amálka. No, takže tak a už čas utíká, takže já půjdu na oběd a ukážu vám, co dneska mám dobrého. Doufám, že to bude dobrý, protože byly nějaké těstoviny s pepřem a já si vybrala to druhý, co teda jako úplně není můj plezír, ale řekla jsem si, že si to dám. Kuřecí wok to je a rýže basmati, myslím, že se to jmenuje. Tak doufám, že to nebude stehní kuřecí, protože já ho nesnáším. No, ale tak je to a la Čína, tak doufám, že ne. Já vám to pak ukážu, až budu v jídelně. Já jsem připravená, jsem po obědě, měli jsme květák a
Teď jsem si vzala tyhle ty šaty. Po hodně dlouhé době jsem si vzala šaty a budu vyrážet. Jdeme s kamarádkou do města, dáme si tam něco dobrého. Mám v plánu dát si tam dneska i pizzu k večeři, takže vás vezmu sebou, uvidím, kolik toho natočím, ale snad ta baterka chvilku vydrží. Tak jo, takže já vyrážím. Ještě si musím vzít batůžek, který jsem tady zapomněla. Tenhle ten batůžek. A jdeme. Tak to je ochutnej, Adélka. Jo. Jo. Vůbec na ten tácek nevejde. Si to klidně můžeš dát ke mně. Tak jaká je lemoška? Dobrá. Jakou máš? Marakujovou. Marakujovou, jo. Mm-hmm. Jsem zvědavá, jak ti bude chutnat to kafe. To já taky. A to by chutnalo, viď? Jo. Bylo vynikající. Thank you.
už jsem na pokoji, jsem umytá, už mám na sobě pyžamo. A teď jsem odpadla, protože jsem z toho výletu vyřízená, ale... Ale skvěle jsme si to s Adélkou užili, jsem ráda, že mě vytáhla. Byli jsme v Cross Café, potom jsme šli k řece si sednout, tam jsme byli asi hodinku a něco. Potom jsme šli do Kozlovny, já si dala mojito a bylo to fajn, hranolky. Adélka si dala tatarák a topinky. No a... Já nevím proč, ale já jsem teď pila a stejně pokašlávám, to je hrozný. No, já jsem řeknu vám úplně udaveda totálně. Nejradši bych šla spát. Jo, protože to bylo fakt namáhavý, ale byl to skvělý den. Akorát teda bych potřebovala ještě jeden víkendový den, kdy budeme mít volno, protože zítra zrovna máme mít pohybovky a... Co tam ještě máme? Ještě tam něco máme teď, ale samozřejmě jsem zapomněla, co to bylo. Pohybovky a akvaterapie. Myslím, že zítra je odpoledne. No, takže to bude něco. Ale do akvy se těším docela. Překonám svůj strach a chtěla bych jít zítra do bazénu. Tak doufám, že se mi to podaří. Řeknu vám, že teď bych tam klidně ještě šla, kdyby byla možnost, kdyby teď sestřička přišla a řekla, můžete jít na bazén, tak bych klidně šla, i když jsem vykoupaná, protože jsem úplně splavená, navíc, jak mám pár kilo navíc, tak jsem třela nohama o sebe a trošku mě to bolí, takže musím být jako víc opatrnější. Ale myslím si, že bych asi umřela, kdybych si brala na sebe třeba 3/4, tak jsem ráda, že jsem si nakonec ty šaty vzala. Ale škoda, že dneska tam nebylo nikde otevřeno, no. My jsme chtěli se jít podívat s Adélkou různě, ale všude bylo zavřeno, takže jsme šli jenom do Alberta. Adélka si tam koupila nějaký pití a potom jsme šli zpátky té řece. Ale dneska teda bylo hodně velký vedro. Já jsem se snažila hodně pít, i když nevím, jestli se mi to podařilo. Řekla bych ale, že jo. Vypila jsem toho hodně. Tohle jsem si dávala, prosím vás, pěkně, ne od rána, ale mám to zhruba od doby, co jsem odcházela, tak jsem si to naplnila. A přemýšlím, že si pak dám ještě mátový čaj. My dneska totiž na večerním klubu budeme asi s holkama dělat korálky. Mám rozpracovaný náramek, který bych chtěla dokončit a možná řeknu Adélce, jestli bych si nemohla vyrobit ještě jeden. No, takže tak. A teď jdu teda chvilku vegetit. Uvidím, jestli se mi bude chtít číst, ale já většinou skejsnu na TikToku. Už se mi potom nechce nic dělat. Ono, jak je to tady intenzivní, tak je to fakt jako pořád nějaký program, pořád se něco děje, což je jako fajn, nemáme čas myslet na blbosti. Ale mě teď hodně jako zkrouhly léky, takže to se mnou docela mává a všímám si, že nejsem tak unavená, ale spíš mám problémy s usínáním, že třeba usnu až kolem 12. No, dneska jsem usla dokonce až ve 2 hodiny, takže jsem toho moc nenaspala a už mi tak jako energie pokulhává, ale naštěstí teď máme 1.5 hodiny ještě čas, než bude komunita. Já teda jsem na večeři měla hranolky a už dneska nechci jídlo ani vidět. Jo, budu už dneska fakt jenom pít, tady mám tuhle vodu a budu pít. A už nechci jídlo, dneska žádný. Oni měli na večeři macešku, to je taková čajová paštika, ale mě vůbec nechutná. Já jsem jenom vzala kousek do pusy a to byl takový hnus. Jo, takže jsem ráda, že jsem ji zmeškala. No, tak jo, já bych tady zase kecala dlouho, já si půjdu pustit možná i hudbu. Chvilku zrelaxuju u ní, pustím si Radio Impuls na televizi a
využiju trošku toho, že jsem tady na pokoji sama. Jinak doufám, že jsem vás nepohoršila tím, jak tady ležím, ale ono je opravdu hrozný vedro. A ještě jsem vám chtěla říct, než tu pusu zavřu, že jsem zvládla jet autobusem, takže mám z toho radost, protože musím říct, tak na to se ještě spolu podíváme. My jsme si měli na víkend naplánovat nějaký aktivity, které bychom chtěli dělat. Měli jsme tam za úkol... Já se omlouvám. Měli jsme tam za úkol mít nějakou expozici. Tak, to bude asi příjemnější, než kdybych to tady držela. Stejně jsem se musela ještě napít. Ale tady jsem si udělala takovejhle vějíř různých věcí, co jsem chtěla splnit. Musím říct teda, že se mi tenhle víkend docela plány změnily. Ale měli jsme za úkol tam dát nějakou příjemnou aktivitu, což si myslím, jako, že se mi docela povedlo. Protože mám tady, že jsem šla na procházku a koupila jsem si zmrzlinu, nakonec teda ne zmrzlinu, ale koupila jsem si kafe, takže to když tak přepíšu. Jako pohyb jsem měla to, že jsem šla na tu procházku. Jediné, co mě trošku mrzí, je to, že jsem nebyla teda v tom bazénu, protože o víkendu je to úplně skvělý. Není tam moc lidí a vlastně je tam jenom plavčík, není tam trenér. A je to hrozně fajn, protože tam máte vlastně jako... Já jsem vám to chtěla natočit, ale bohužel já jsem sebou nemohla mít telefon. Takže jsem vám to nenatočila. Ale pokud se mi to podaří, tak vám v týdnu ještě když tak ukážu, jak tam vypadá bazén a jak tam vypadá ta solná jeskyně. Solná jeskyně. Cože? Já už mám dneska fakt dost. Sauna. Já tomu říkám solná sauna, protože tam prostě vstoupíte a cítíte dřevo a slanost. No, takže tak prostě. Nevím, jestli to dává vůbec žádný jako nějaký smysl. No, odměnu jsem měla tady potom dát si, takže to jsem si dělala si to kafe a teď si za odměnu půjdu chvilku číst, jestli se na něco přečtu, jestli se zvládnu soustředit. Zvládla jsem i kontakt s lidmi, protože jsem byla s Adélkou a včera jsem si povídala i se Sárou, což je taky skvělá holčina. Máme taky v plánu jít v týdnu někam, takže to vám pak když tak jí ukážu, uvidíme, jestli bude chtít být vidět ve vlogu. No a nějaký odpočinek a výkon. No. Výkon teda beru jako tu procházku a včera jsem se sešla s rodinou, bylo to fajn, byli jsme se taky trošku projít, takže to se dá asi taky tak jako počítat jako výkon, bych řekla. A ta expozice, tak to je to, že jsem jela autobusem, protože já mám problémy jezdit s MHD, s MHD. MHD prostě mi dělá problémy jet autobusem, metrem, no, každý asi víme, co je MHD. A teď mi ještě tady došlo, že vlastně jako expozici, co jsem zvládla, tak je to jíst na veřejnosti, protože jsme si byli s Adélkou sednout v Cross Café a byli jsme tam, bylo nás tam jenom pár, ale pořád to jako pro mě bylo nějaký jako, že jsem to zvládla. Takže mám z toho radost. No, jenom tu angličtinu, to budu stejně asi mít až v týdnu, protože teď už se mi to tam fakt nevleze. Takže docela jako ze sebe mám radost, že jsem ten vějíř splnila. No, tak jo, takže já se jdu natáhnout, jdu si pustit Radio Impuls a jdu vegetit před komunitou. A pak vám možná ukážu, jestli s volkama budeme dělat ty náramky, tak vám ukážu, co jsme hezkýho vytvořili. Co má dělat? Morning, sunshine! Why so gloomy, Roomie? First of all, thanks, you are my house guest. Well, we don't need to put labels on things. You realize by alternative lifestyle that you meant you were lazy. That's on you for making assumptions.
Also, if you're looking for the toaster strudels, I got really high last night. And I ate them all. You said you'd have tapeworms? Get it. No problem. Your deadlines. I know, and I'm sorry, but I am making great progress. BoJack Horseman, the BoJack Horseman. Dobré ráno vám přeji. My jsme teď měli rozcvičku a já jsem se včera moc neozývala, protože mi nebylo psychicky dobře a dneska mi taky je nějak na nic, takže uvidím, co vlastně dneska bude. Dneska nás čeká vizita, budeme mít kratší komunitu a máme skupinu. No a potom odpoledne uvidím, co budu dělat, protože pohybovky dneska nemám, takže uvidím, jestli užiju čas pro sebe, nebo jestli s holkama se budu projít, nebo něco udělám, uvidím. No, ale nemyslete si, jo, nejsem rozcuchaná, já jsem si dneska, dneska jsem si už česala vlasy, ale já jsem je včera měla mokrý a jsem posteli, takže jsem si na ně lehla, oni se tak jako splácli. No jinak teda dneska na snídaní máme housku, máslo, šunku, myslím, že, a já uvidím, jestli se nejdem spíš med. Mám docela chuť na sladkou snídaní. Uvidím, mám tam možná ještě jeden bílý jogurt, takže možná ten si dám taky. Chci něco lehčí, úplně nechci si zaplácat dneska nějakou šunku nebo tak. No, takže tak. A jinak jsem se víc začala bavit s holkama, takže mám z toho radost, že víc jakoby se zapojuju do kolektivu. No a už se to krátí, opravdu, jako uvidíme, jestli nám to prodlouží. Někdo říká, že to prodlouží o týden pro lidi, kteří to budou potřebovat. Nevím, jestli tady budeme všichni. Někdo chce teda jako dopsat i reverse, ale tak uvidíme, no. No, takže tak, dneska venku docela hezký počasí, ale já jsem nějaká rozbitá. Fakt, že jo, tyjo. Necítím se nejlíp. No. Nevím, možná i z té vizity mám prostě takový divný pocit, protože tam vždycky jsem tak 3 minuty, oni se zeptají, a jak vám je, a řeknu, ty vado, jak mi asi může být, když mám problémy prostě sama se sebou. No, takže nic moc. Ale tak uvidíme, co dneska budu dělat. Když to bude odpočinkovější, tak se taky nezblázním. Myslím si, že víkend jsem měla dost akční. A vlastně jsem nenašla ani místo na odpočinek. Tak my si tady dáváme do nosu. Sáry, něco nám řekni. Na zdraví. Tak. Tady máme Adélku. Čau, čau.